tam jenom Karima a spacák. Stejně to bylo skvělý, jo. OK, zdarec lidi, já vás zdravím u dalšího videa, kde se vydám do Živeckých Beskyd a do Slezských Beskyd na 3 dny vylízat hory. Jako lízat, ne vylízat, ale prostě vylízat hory. Bude to jízda asi nějakých 300 km a můžu říct, že se na to moc těším. Po cestě budou nějaký přestávky nebo něco tak, jo. A bude to, myslím si, docela dost zábavný týden. Týden, tyjo. Dost zábavný 3 dny to budou, takže vám něco natočím, ať u toho můžete být se mnou a ať mám na to zase nějaký sakra dobrý letní vzpomínky. Přátelé, první zastávka, někde tady za Vyškovem, v Pustiměři, nebo jak se to jmenuje, důležitá věc teďka po ránu, mají tady kafe. Kapučíno. A snídaní, takže super. A na to, že jsme za Vyškovem, tak tam zbývá nějakých, kolik ukazuje ta navigačka, 202 km. Jinak moje strategie je taková, že teď jedu s půlkou nádrží a celou budu tankovat až v Polsku, protože ceny benzínu jsou tam přece jenom o dost menší. A nejenom ceny benzínu, co si budem. Tam prostě, když jedeš, tak si tam můžeš dovolit strašně moc věcí. Tak přátelé, dojeli jsme do Těšína. Tady je, co to je, kurňa, Olša, nebo jak se to jmenuje, Olše. A zbývá nám nějakých 50 km, takže jdeme hledat nějakou, ty vole, polskou benzinku nebo něco. A dáme to, dáme benál, dáme nějaký jídlo. A za chvilku budeme v dnešním cíli cesty, což je Štěrk Jojda. Jsme tady ve Štěrku. A tamhle už za mnou, tak jde vidět vrchol Skřičné, na který se chci jít podívat. A pojedu asi tamhle gondolou, abych to ten první den přece jenom nemusel vyšlapávat. Takže za chviličku budou nějaký super výhledy. Jinak dole je město, vypadá to tam dost živě a levně. Mě dotyčí klientů, dobrý, tady jdu do zákazu, nebo co to je. A doufám, že tady ta cesta vede, tyjo, na tu gondolu, která je přede mnou. Příroda už se nám tady začíná tvořit. A teď se mě neptejte, proč jdeme z kopce, když jsme šli do kopce, protože já si spletl směr. Musíme tady dolů na hlavní silnici a tam je potom až ta gondolka. Gondolu jsme našli. Samozřejmě bych si nedovolil, tyjo, se do hor patřičně, vole, česky připravit. Takže jsem si vzal svoje sandálky, ty vole, s ponožkama. Aby každej, ty vole, poznal, kdo to kurňa jede na ten Štěrk. Nebo na to Skřičné, nebo jak se to jmenuje. Tady totiž funguje, tyjo, něco, co se jmenuje pentla. Že můžeš jet lanovkou nahoru, pak nějakým vlekem po tom hřebení a pak můžeš jet jinou lanovkou dolů. A na naše to vyjde zhruba na 300, což je naprosto skvělý, když si vezmu, že jedna cesta na Sněžku stojí 300. A na zpátek musíš platit. No nic, jdem dovnitř. Tak, šup dovnitř. A budou výhledy. A bude private gondola. Štěrk. Skřičné jde pořád tam vidět s tím vysílačem, nebo teda na kameře asi moc vidět nejde. Je to nejvyšší hora Slezských Beskyd, Beskydu Šlonskýho. A bude tam tyho výhled na Živeckou dolinu, kde budu později spát. A doufám, že tam na vrchu bude nějaký občerstvení nebo něco.
Hele, jak jsem jel, mě hrozně překvapily ty polský kruhový objezdy. Jsou dělaný, že tam máš ty vole více prvů. Teď to máš tak jako oddělený, jako aby se tam, ti tam nepletly prostě auta. A je to celý takový to jejich dopravní značení, dělaný trošku tak jako pro mě, řekl bych, matoucím způsobem. A každopádně jsem dorazil v pohodě, jenom jsem dlouho hledal parkovisko a nakonec jsem našel parkoviště, tyjo, který ani není platný. Jinak ty ponožky v sandáli, to je spíš taková jako recese. Se projdu na vrchol, tyjo. Bezpečnost především, tohle nedělejte, tohle je trapný. Asi tady má nahoru. Tady je ty vole další stanice lanovky. Takže můžeš přestoupit vole z lanovky na lanovku, kurňa. Hezky, a tam v dálce jsou výhle, kámo, tak to je dobrý, ale tam je Lysá hora v dálce vidět, to je hustý. Ale ty výhledy dneska se fakt povedly. Hele, to je fakt škoda, že to nevidíte, protože tamhle v dálce normálně pradět. Tam je fakt vidět pradět. Z polských beskydů jde vidět pradět. Dneska se to povedlo, konečně, tyjo, konečně. Vždycky poslední rok mám smůlu, že vždycky, když jdu nahoru, tak je hnusně nebo nejde nic vidět. Jak třeba v tom Řecku. A teď se to povedlo, yes. Tak tady je, přátelé, pro změnu sedačková. Jo, počkej, to se dá toho zadělat. Doufám, že mi nesletí moje ponožky v sandálích teda. Poslední metry projíždíme v skutku pomalu, protože tady trošku fouká. Ale to, tam jde už je konec. Jo, to jsou fakt krásný výhledy tohle. A to jsme vole v kolika? V 12 nad mořem. Jsem fakt prát, jo, že jsem si vzal jízdenky na lanovku na oba směry, protože začíná pršet. Výhledy jsou furt, ale já mým ponožkám a sandály by tam mohlo začít až špatně. Zkusím to vzít trochu telefonem, ono to sice bude méně kvalitní, ale to nevadí. Takže, tohle to jsou Tatry. Co přesně je, co to vám neřeknu. A tady někde, co to je, tohle? Tohle je Babí hora, neboli Babia Gura, kam se podíváme zítra. No, a teď už půjdeme tady na vrcholek. Přátelé, tak jsme tady. Skřišné. Zítra si to vynahradíme, protože zítra už to nebude jenom o tom jezdit lanovkou nahoru a dolů, ale o tom, že budu lézt po skalách. Takže dneska je to takový jednodušší. Hele, zase vidět pradět. Mají tady takový příjemný posezení s jídlem a vyvolávacím číslem jak v Mekáči. A nealkoholickým těšínským ty vole brovarem. Ani nevím, kdy jsem naposledy pil nealkoholický pivo a měl výhled na Tatry. Počasí se tady mění, ale z té strany se řeší nějaká vrška, takže už půjdu a bude to dolů zase jinou lanovkou, která je tady. Už jsme dole. To počasí se mění fakt hodně rapidně, tady je třeba krásný teplo, tak o 5 stupňů víc určitě. Musím teďka projít ten štírk, protože nějaký kilák zhruba tam, kde byla ta první lanovka, tak tam mám auto. A pak jedem do Živce. Ten štírk je dlouhá vesnice, nebo město, nebo co to je. A tady jsme, přátelé, předtím začali. Šli jsme takhle dolů a začali tamhle na té lanovce. Tak už se vracíme zpátky. Auto tam stojí taky. Takže je to v pohodě všecko. Tak tady bydlím. S
Stálo to 300, kdyby to někoho zajímalo. A musím říct, hele, já jsem to docela vychytal, protože když jsem odjížděl z toho Skřičného, když už jsem byl dole a čekal u auta a ještě to se napájel před cestou, tak začalo pršet. Přijel jsem semka na hotel, vešel jsem dovnitř a pršet přestalo. Takže se dál můžu věnovat svým aktivitám a to je navštívit město Živěc, který je tady asi 3 km daleko, takže půjdu po svých, ať si tam můžu dát nějaký drinčík nebo něco podobně. A ten Živěc je známý hlavně tím, že je tam pivovar a taky pramenitá voda, nejčastěji prodávaná tady v Polsku. Takže jdeme se podívat do Živce. Mimochodem už jsem si zabukoval i vlak, protože tady je kousek nádraží, tak ať nemusím ty 3 kiláky chodit, možná až na zpátek. Teď si dávám pro změnu procházku podél silnice na nádraží. Takhle si ten Beskyd pamatuju fakt snad ze školky nebo od kdy se to počasí střídalo minutu po minutě. Před chvílí déšť, zase slunko, je to super. Tohle je teda nejzajímavější nádraží, jaký jsem kdy viděl. 5 Šekovice Živěcké. Wow. Jsem si to dal někde vedle. Tak vítejte v Živci. Tohle je most přes řeku Solu se soutokem tamhle vzadu a tamhle je už snad někde město, takže jdeme prozkoumávat. Vítejte v Živěnském hlavním náměstí. Mají tady nápis jako kráva, aby všichni věděli, kde jste. A taky spoustu restaurací s logem Živěc, takže jdeme se někam posadit. Splnil jsem si svůj skoro životní sen, že si dávám tyho pivoznačky Živěc Živci. A taky mám dneska štěstí jako kráva, protože zase začalo pršet, když jsem vlezl tady pod střechu, pod ten vole, pod deštník. Takže se odsaď asi teďka chvíli nehnu. Hele, v Živci je kromě pěkného náměstí takovýhle zámecký park se zámkem habsburským. Otázkou je ale kde. Mě totiž tohle něco trošku připomíná, a to Lednicko-Valtický areál na jižní Moravě. Tak je to takový rovný, ale snatý a všude nějaký vodní element. Hurá, tak našel jsem zámek. A za mnou nějaká líška, nebo co to je tady? Líška, vole, veverka. Hele, šojí ty dovnitř, ale působí to tak jako úzce, depresivně, člověče. Jak kdyby to měla být nějaká karikatura nebo něco takového. Muzeum tam mají dokonce. Už zase zpoždění. 20 minut. Nechtějte vědět, přátelé, co jsem měl teďka za zážitek. Byl jsem nucený s čínskou polívkou holýma rukama, protože tady nemají nikde příbory. Jinak mám tady další tyho zástupce živeckých piv. Jedno je bělé, pšeničné. A druhá je apa, to jsem ještě neměl, tak jsem na to zvědavej. Každopádně zítra se uvidíme na té Babí hoře. A já se budu snažit stát co nejdřív. Takže já vás zdravím z dalšího dne. Dneska se chystám na Babí horu, která je nejvyšší horou vůbec v Beskydech. Bude to hrozně zajímavý. Už se na to chystám zhruba necelý rok, navštívit tady tohle místo. Navíc počasí dneska vypadá úplně dokonale podle toho, co vidím jenom tady z okna. Takže si myslím, že se můžeme vydat na cestu. Zdravím vás, tak jsme dojeli do Závoje. Závoja Marková, je tady placený parkoviště na naše zhruba 70 korun na den. A teď mě čeká teda cesta na ten nejvyšší vrchol Beskyd, co
což je Babí hora, nebo Babia gora. A bude to takovou stezkou, která se jmenuje Perč Akademikův, česky, jak to je, akademická stezka. A bude to hodně náročný, podle videí, co jsem viděl, tak mě čeká úsek, kde budou štafoje a řetězy, tyjo. Tak, jdeme na to. Je to tady nádherně čistý. Nikde jsem neviděl ani vajgle nebo nějaký brousek, jako když jdeš třeba u nás na Sněžku. A je to způsobený tím, nebo teda aspoň podle mě, že ten vstup sem do Národního parku je spoplatněný. Takže potom si lidi víc váží toho času tady a nechcou tady dělat bordel. Tohle už je trošku záhul. Tamhle za náma šla skupinka lidí a paní tam jaksi nezvládla dech. Tak jsme tam chvíličku postáli a počkali, kdyby náhodou se to s ní trošku zhoršilo. Každopádně v pohodě. Jo, začínají se otvírat první výhledy. Takový maličký. A jestli se nepletu, tak za chvilku budu u nějaké chaty. První výhled na Babí horu. Jo, ale je to výš, než jsem si myslel. Takže za nějaký dvě hoďky se tam uvidíme nahoře. Možná za hoďku a půl, když se budu snažit. Nádhera. Krásná, tyjo, nedotčená příroda. Po krátký pauze tady v schronisku, nebo jak oni tomu říkají, jsem posiljený svým prvním žurkem v životě. A okočímem nealkoholickým. Pokračujeme dál do kopce, tyjo. Tady kamarádi končí sranda a začíná Perč akademiků. Takže dopiju, okočím a jde se nahoru. Před náma je malá Babia gora, nebo malá Babí hora. Nevýhodou je, že na horách jsou sedla. Takže ty musíš sejít dolů, do menší výšky a pak musíš zase nahoru, když chceš někam vylíst na menší horu. Tyjo, ale za tu krásu to stojí. Malá Babia hora. Důvod, proč jsem sem šel, i když jsem nemusel a mohl jít rovnou dolů, sedla je tohle. Tady tenhle atraktivní výhled na Babí horu.
přátelé, to, kde teďka jsem, tak je Solínský jezero. Ještě jednou, to, kde teďka jsem, tak je Solínský jezero, kousek od Živce. Tady budu dneska nocovat. Ještě budu přemýšlet o tom, kde si postavím stán a podobně. Nebo přespím v autě. Spíš ten stán, no, uvidíme. A tady za mnou je další cíl mýho dne, což je hora Žar. To není tak velký jak Babí hora, vlastně je to ve srovnání s tou Babí horou takový dvě prcek. Ale je tam taky moc krásný výhled, takže se tam zítra podíváme. Romantický západ slunce nad Solínským jezerem v Beskydech. A čověče, nejsem tady sám, je tady spoustu lidí, takže jsem zvědavý, jak to pořeším tady se spaním, se stanem. Ale je dobře. Jenom je tady zákaz koupání, asi kvůli rybářům. Stejně tam blezu. Asi až se trošku víc ještě se smí. Tak dobré ránko. Já jsem se nakonec na nějaký stan to vykašlal. Rozdělal jsem si tady jenom karimatku a spacák. Stejně to bylo skvělý, jo. Akorát mě tady ráno budil nějaký rybář, protože jsem asi vypadal jak mrtvola, ale to je v pohodě. No. Je 8 hodin, takže nejvyšší čas vypadnout, vylízt si ještě na poslední horu a potom už se nějak spakovat. Takže jsme v předhůří nebo v dolině od hory Žar. I když je to taková hora, kterou bych našel 40 kilometrů za barákem, není zase tak vysoká, má to myslím nějakých 700 nebo 800 nebo něco takového. Kámo, je tady úplně prázdno. A výhodou je, že tady přejdeš na druhou stranu silnice a jsi u kolejky. Jsem čekal, že to bude někde vejš. Lístek na lanovku stojí stejně jako to. Nebo ona to není úplně lanovka, ona je to něco trošku jiného, ale to brzo uvidíte. Každopádně stojí to stejně jako to parkování, což je nějaká, já nevím kolik to je, stovka nebo něco takového. Takže bombes. Pojedeme takovouhle lanovkou typu co je v Praze. Takovou vlastně na provaze na kolejích. Tak za 15 minut to pojede nahoru zase. Tady? Aha, tady nejsou sedačky, to je zrada. A dobře, no. Cvičíme, jak v Praze, jo. Může vypadat výhled ze sedmistovky. Krásně do údolí. Tamhle je Skřičný, to jde vidět úplně všude. V dálce je jezero Živecký, tam jsem dneska spal, že jo. Hele, kolejka jde zpátky dolů. No, a úplně vzadu je vidět Malý Kryváň. A tady někde za tím lesem by měla být Babí hora, jestli se nepletu. Každopádně, já si myslím, že to byly skvělý tři dny. Tolik jsem toho fakt za hodně dlouhou dobu neprosvištěl a to počasí je prostě nádherný, hele. Tady z druhé strany probíhá parašuting. Tamhle už se zvedá, ty vole, hustý, hustý. A tady z té dvě strany taky, pánové, asi za chvilku poletí. Tak si na to počkáme, hele. Pán uznal, že tady asi nefouká větr na tu stranu, tak se jdou všichni podívat semka. Tak nebudu vyčnívat zdavu a půjdu se taky podívat. Jak tady týpci vyletí rozdalem nebo co to je. Jestli znáte vodní dílo Dlouhý Stráně, který se nachází na Věseníkách, tak tady je taková beta verze toho. Nahoře Žar. A myslím si, že to funguje úplně stejným účelům. Každopádně, horu Žar jsem viděl, výhledy taky krásný,
tomu tady nějaký rougalo zážitek. Borci chudáci museli čekat asi 20 minut, než je to nějak pustilo. Hele, já jdu dolů a rozloučíme se. Jsme zpátky na dolní stanici. Sestup byl jednoduchý. Netrvalo to ani 20 minut, jenom prostě podél lanovky, pohoda. Dávám si tady ty první kafe po snad dvou dnech, co jsem tady. A myslím si, že tady na tomhle místě je dobrý to video ukončit. Takže díky moc, že jste sledovali. A uvidíme, co ještě ten rok pošéfím za tripenzí. Každopádně tohle jsem si neskonale užil. Bylo to za mě lepší než to Řecko, protože sakra, když přijedeš sem jako Čech, tady si můžeš dovolit tolik věcí. Protože tady všechno tak, já nevím, o 15% levnější, je to prostě skvělý. Takže kašlete na to, jeďte prostě sem, hele hoši a dámy. Tak se mějte pěkně, čau.